Pražské ekocentrum Prales má nový dům přírody. Ekologická dřevostavba vznikla na místě bývalého domku pro zahradníka. Budova by nyní měla sloužit pro ekologické vzdělávání dětí i široké veřejnosti. Celý ten dům je postavený tak, aby vypadal jako ekologická stavba, čili jsou tady dřevěné smrkové obklady, zahrada, která bude zatravněná, jsou tady jednotlivé prvky postavené pro děti, kamenné chodníčky a ekologické v tom, že má kombinovanou střechu, která je z části plechová a z části jako zahrada, kde jsou vysázené především suchomilné rostliny. V novém domě přírody by od nového roku měly probíhat vzdělávací akce pro děti a mládež se zaměřením na obecné poznávání přírody. Děti tady budeme učit rozpoznávat bylinky. Přesunou se sem programy o lese, protože hnedka tady za rohem máme krásný vzrostlý les, takže budeme tady s dětmi. A přesune se sem program i o obilí, takže tady hnedka za dřevákem budeme pěstovat různé druhy obilí, takže budou děti poznávat i tuhletu problematiku. Vedle zábavných aktivit se děti budou moci také seznámit s kořenovou čističkou odpadní vody a poznat její významnou roli v oblasti ekologie. Má funkci podobně jako v přírodě mokřad, takže voda, která jde do septiku, tak potom prochází takovými kořenovými filtry a to je jedna z dalších věcí, která je nezbytným prvkem tohoto ekologického domu, kořenová čistička, která přírodním způsobem filtruje vodu odpadní. Výstavbu dřeváku i kořenovou čističku zajistil magistrát hlavního města Prahy dotační částkou 4 miliony korun. Budova by se veřejnosti mohla otevřít na jaře příštího roku. Kristýna Svobodová, Televize Praha.